Vážení občané, zahajujeme nový systém komunikace s vámi pomocí mobilního rozhlasu. Díky němu se dozvíte, co se kolem vás děje a díky tomuto systému můžete komunikovat i vy s námi. Máme tady průmyslovou oblast, máme tady hostivařskou přehradu, máme tady obytnou oblast a chceme tyto oblasti propojit, aby se nám tady ještě lépe žilo. Proto uvítáme iniciativu vás, občanů. V mobilním rozhlase připravujeme mnoho anket, abyste se mohli vyjádřit dění okolo vás. Přihlašte se. Mobilní rozhlas. Věc, která má pomáhat našim seniorům i handicapovaným spoluobčanům. Je to věc, která jim má usnadnit život, třeba kdy kam přijít k lékaři, kdy má paní doktorka dovolenou, anebo vás informovat o hezkých akcích na naší městské části. Zapojte se do něho i vy. Dopravní situace na Praze 15 je složitá. A kvůli chystaným dopravním uzavírkám bude ještě složitější. Díky nové aplikaci Zlepšeme Česko se ve svých mobilních telefonech dozvíte o aktuálních uzavírkách i dopravních komplikacích. Prostřednictvím aplikace nás můžete upozornit na závadu ve svém okolí nebo poslat podnět, kde co zlepšit. Do mobilního rozhlasu zapojíme také mateřské a základní školy. Díky tomu naše rodiče budou vždy informovaní. Mimo jiné zapojíme také sportovní kluby a spolky. Díky tomu budete vědět, co se na městské části děje v oblasti sportu, ale také v oblasti kultury. Kromě pozvánek na sportovní akce vám do vašeho mobilu, v případě, že se zaregistrujete, přijdou také pozvánky na kulturní dění v Praze 15. Dozvíte se například, kdy budou dny Prahy 15, adventní setkání nebo třeba den dětí. Zaregistrujte se, vyplatí se to.